Best for Soil, termofilní kompost. Praktické informace. Dobrý den, jmenuji se Alfred Grant. Toto Best for Soil video představuje úvod do výroby termofilního kompostu a jeho aplikace. Na konci tohoto videa naleznete dodatečné informace spojené s tímto tématem. Schledněte také prosím další Best for Soil videa spojená s kompostováním a zdravým půd. Kompostovaná organická hmota neboli KOH je produktem vzniklým mikrobiální dekompozicí organické hmoty v aerobních podmínkách. V závislosti na metodě, velikosti, intenzitě provozu a vstupním materiálu může být produkována široká škála kompostů různých kvalit. Termofilní kompost, kompost vznikající za vysokých teplot, je nejběžnějším produktem kompostování může být vyráběn v různých měřítcích, od malých hromad s ručním obracením až po přestraktorem řízené, případně samohybné, průmyslové kompostovací technologie. Termofilní kompostování probíhá při teplotách od 60 do 65 stupňů Celzia v celém objemu po dobu několika dní. Tyto teploty zaručují usmrcení nebo deaktivaci plevelů a patogenů v kompostu. Výroba kompostu podléhá rozdílným regulacím v každé z členských zemí EU. Tyto předpisy se liší taktéž v závislosti na rozsahu výroby, vstupním materiálu a stupně rizika kontaminace povrchových a podzemních vod při výrobě kompostu. Ideální lokalita pro výrobu vašeho kompostu se vybírá na základě několika podmínek. kromě dodržování místních a národních předpisů, je nejdůležitějším rozhodnutím zdali kompostovat na spevněném povrchu, kde je možné ohlídat a odvážet vytékající látky a kde je možné pracovat i za mokra, nebo jestli kompost vyrábět přímo na nespevněné půdě. Měli byste myslet nejen na dostupnost dopravy a s tím související náklady, ale také na emise z kompostu jako například zápach, prach, a možná rizika související s kontaminací okolního prostředí. Dostupnost vstupního materiálu je ve vaší oblasti klíčová v případě, že chcete vyrábět svůj vlastní kompost. Nejdůležitější vlastností vstupního materiálu, kterou je potřeba vzít v úvahu, je jeho poměr uhlíku a dusíku. Hnůj většinou pracuje samovolně zejména v případech, kdy podestýlka obsahuje vysoké množství uhlíku. Pro ostatní vstupní materiály musí být použity startovací směsi. Všechny organismy potřebují k prosperitě celou řadu podmínek prostředí. To platí také pro mikroby, které se podílejí na produkci termofilního kompostu. Dostupnost kyslíku v kompostu a obsah vlhkosti v rozmezí 60 až 80 je nezbytný. Pro správný průběh celého procesu je nezbytná správná fyzikální struktura materiálu, která umožní přítomnost kyslíku, ale také časté obracení je nezbytné téměř v každém typu provozu. V této fázi je možné korigovat množství obsahu vody zavlažováním a také úprava poměru uhlíku a dusíku alespoň na začátku procesu. Úroveň technologie potřebné pro produkci kvalitního kompostu je závislá na velikosti provozu. V zemědělském měřítku je vyžadován velký čelní nakladač pro obracení kompostu, ale také pro nakládání materiálu při prosévání. Pro aplikaci kompostu je potřebný rozmetač. Pro obracení kompostu je často využíván 3 metry široký obraceč připojený na traktor. Obracení kompostu je pomalým procesem a z toho důvodu je ideální traktor, který umožňuje rozpětí rychlostí od 200 do 400 metrů za hodinu, případně obraceč, který má vlastní hydraulicky poháněné ústrojí s možností pohánět traktor při zařazeném neutrálu. Většina technologií pro kompostování Může být jednoduše sdílena mezi několika farmáři, pronajímána nebo prováděna ve službách. Kromě zaměření na optimalizaci výroby materiálu je také důležité sledovat kvalitu vyráběného materiálu. Na toto téma jsme také připravili Best for Soil. Je nezbytné informovat se o místních a národních předpisech týkajících se aplikace kompostu. Tyto regulace mohou předepisovat určité parametry kvality, termíny možné aplikace a množství kompostu, které je povoleno aplikovat na pole nebo do skleníků. S ohledem na velikost provozu může být aplikace kompostu prováděna ve službách. Profesionální dodavatelé služeb mají nejen vhodnou techniku jako například systémy nastavení tlaku v pneumatikách, ale také mohou často pomoci s dokumentací spojenou s aplikací kompostu. Výroba kompostu je procesem, který vyžaduje značné množství znalostí a zkušeností. Pokud máte zájem dozvědět se více o kompostu, neváhejte navštívit webovou stránku Best for Soil, kde naleznete dodatečné zdroje.